zwischen Abend und Morgen aus der Ferne erklang. Mein Herz ist aufgewacht, weil der Tango notturno eine zärtliche Kunde deiner Liebe mir sang. Dass du mein Schicksal bist, hat voll Glück ich empfunden, als in einsamen Stunden ich vor Freude geweint. Ich hab an dich gedacht, als der Tango notturno mit dem Zauber der Töne unsere Herzen. Zdar. Čau. Myslím, že ten je napsaný, že to je chal zadarmo, jako to je nějaký for, nebo je to pravdu? To ne, to není for, tak je. To je divný, ne? Jo, divný to je, no, ale je to dobrý. No to rozhodně. Co dáš si? Něco? Tak jedno pivko, no. Ty, jaký mi tam ještě pustí na pivko, jo? Co tě semka přivádí, čarodivý? Co, já tady tak boudím, jsem došel semka, kde tady asi tak budu, ale tady se zastavím. No. Ale jednak jsem výšlo, to vzal na sebe, jako. No já koukám, ale je to zvláštní obleček. Co, čarodějnej. Za to, co jako máš na sobě ty, prosím tě. Lyže teďka, černu. Jo, no. Já jsem přijel na lyžích. Zimě. Na jedničku. To si dlouho zadáváš tu jedničku, ne? To je pravda, no. To už si dávám dost dlouho. Vzhledem k tomu, že jsem přišel už tu minulou zimu, tak už je to hodně dlouho. Aha, tyjo. Jo, díky. Ale tak jo. Tak čau, čaroději. Nazdar, vežáři. Jo. Ale sedneme. Můžeme. A jo. Koho to sem vedeš, vyšníče? Teda, princi, tohle je čaroděj a čaroděj to je princ. Ty jsi ale v skutku švarný jinoch, samý sval, samá šlacha. Ty nejsi žádný kmet, jak je to obvyklé u čarodějů. Ty jsi mladík v rozpuku, mládí z tebe přímo čiší. Tak já ani jsem nemíchal žádný lektvary v mládí, když jsem hrál fotbal nebo celkově sportoval, to teďka až hniju. Fotbal s tomu já nerozumím. Já jo, ty jsi hrál fotbal? No jasně no. Jo? Jsem hrál za Dolní Kalnice, víš, docela dlouho jsem to válel. Jo, ty jo. Já jsem hrál divizi za Kníčky. Jo, jasně. No. Hej ty jo, my jsme měli v týmu Karla Bartáka, on je z Dolních Kalnic, znáš jo? Já jsem s ním hrál v žácích, ty vole. Fakt? Ty no, znáš jasně. Karlosa, jo? Ty to byl takový malej, prostě šikovnej kluk, vole, který to dělal po levé straně, no.
šikovnej kluk, no. No on teda smrděl, jako jo, sorry, ale. O, tak to je, on se pak začal být, jo. Jsem ho naučil. A tak kolik se vydáš až s Karlem, nebo ne? Ne, vůbec jo. Tuši tak 6-7 let, co jsem hrál fotbal. Jo, ty vole, že mě zajímalo, co jsem takový kajet vůbec. Nevím, jo, ale nevím, jestli mi šel dělat normálně řidiče, jako kamion, víš. Kamion? No, ale nejsem si tím jistý. Dáme panáčka, ne? Tak dáme na to Karla, no. Přepřím po zeleném pažitu, mě přímo nenadchlo, ale panáčka bych si taky dal. Barmane, při panáčky. No jda, já už jsem tady. Kouzelná hostka, pánové. Devils on the side of you, with bottles in their hand. Give me one more drop of poison, and you'll dream of foreign lands. When you pissed yourself in Frankfurt and got sipped down in Cologne, and you're at the rattling death trains as you lay there all alone. Frank Ryan bought you whiskey in a brothel in Madrid, and you text some fucking black shirt who was cursing all the yids. And a sick bit of Coop Cullen will kneel and say a prayer, but a ghost are rattling at the door and devils in the chair. In the Euston Tavern, you screamed it was your shell, but I wouldn't give you service, so you kicked the windows out. They took you out into the street, kicked you in the brains, so you went back in through a bolted door and did it all again. And a sick bit of Coot Cullen will kneel and say a prayer, and the ghosts are rattling at the door, and the devil's in the chair. Hey! Remember that foul evening when you heard the banshees howl? There was lazy, drunken bastards singing Billy in the Bell. They took you up to midnight mass. Pánové, vidím, že se napájíte zlatavým mokem. Já se k vám přidám a budu se napájet také. Ty vole, tak co? Budu se hrát ten fotbálek. Pojď si čutnout, ty vole. Budu nebudem jen kecat, budu si zahrát normálně. No, zahrajem si. No tak po. Tak jo, počkej, tak ještě jedno pivko, prosím. Máš tý go. Jo, cíl jo. Nádě jo, super. Zatím toho. Ej, tak víš co? Ještě, to dáme ty cíl jo. Ten fotbal, jak si čutnou, co? Ty vole, žádný fotbal, kurva, vole. Ty vole!
nothing later. We'll settle for nothing now. And we'll settle.